Dámy a pánové, válka na Ukrajině pokračuje. A dneska, kromě toho, že jsme si tady kreslili krásné nákresy, jak by Ukrajinci mohli odříznout Krym a projet to na, na Melitopol hezky, jako ten plán je nádherný, tak dneska bych s vámi rád mluvil o tom, jakým způsobem korupce. Kriplí Ukrajinu. Jakým způsobem korupce může zabíjet na Ukrajině a jakým způsobem my tady spolupracujeme s nějakým spojencem, proti kterému jde nějaký náš nepřítel? Zkrátka by jsem chtěl mluvit o tom, zda je válka na Ukrajině pro nás finančně, morálně i politicky výhodná. Zda je to naše válka nebo to není naše válka, protože existují argumenty, že, že je i není. A co by vlastně přineslo vítězství jedné či druhé strany? Dnes tady budu působit jako, jako proruský člověk. Dnes tady budu z velké části říkat věci, které se mnohým z vás nebudou líbit. A chtěl bych jenom říci, že něco jsou nějaké názory, něco jsou nějaké morální postoje a něco je až. Nechutně chladná realita a nechutně chladný kalkul. Jsou to dvě rozdílné věci a nenutně vše, co tady dneska budu říkat, se mi bude líbit, a nenutně vše, co tady dneska budu říkat, je to, co si myslím, že je správné, nebo že to, co si myslím, že se děje, případně, že to, co si myslím, že je morální. Nicméně, myslím si, že to, co tady budu říkat, je v určitých mírách nějak realita. OK? Dobrá, takže pojďme se na to podívat. V tuhletu chvíli probíhají nejtěžší boje o Bachmut, ten je v podstatě zničený a Ukrajina tam lifruje velké množství techniky, Rusové tam lifrujou velké množství masa. A celkově to vypadá, že Ukrajina chce Rusko navázat na ten Bachmut a hledá nějaké okno, kde by mohli udělat nějaký průraz. Pravděpodobně to nakonec bude na ten Melitopol, možná na Mariupol, možná zase něco někde tady nahoře. Kdo ví, je, je, spoustu možností, kde by se to mohlo pohnout, ale možná se to taktéž nikdy nepohne, protože rusové už se naučili nějakým způsobem, jak Ukrajinci přemýšlejí, jak útočí a nenechají se zlákat na Bachmut, jo? Protože to fakt vypadá, že Ukrajinci chtějí, aby rusové se soustředili na Bachmut, protože opět rusové ucítí šanci někde prostě něco získat a tak dostanou klapky a začnou trošku znepozorní na ostatních částech fronty. Takže působí to na mě tak, že Ukrajinci chtějí, aby se rusové víc soustředili na ten Bachmut a na to místo, tak též i z části kvůli tomu se nejspíš mediální prostor zaplnil tímto městem a touto bitvou, aby se na to soustředilo více pozornosti a aby se třeba nehledělo na nějaká jiná místa fronty, protože když se najednou celý západ bude bavit o Bachmutu, tak i rusové budou vidět, že se všichni baví o Bachmutu a budou si říkat, jo, Bachmut, to je to, co musíme udělat a pak to demoralizuje ty Ukrajinci a ten západ. No a mezi tím si Ukrajinci najdou někde nějakou kličku, nějakou mezírku a prorazí to tam. To si osobně myslím, že takhle to funguje, ale možná taky úplně ne, možná se to nestane, možná jsou rusové už schopní předpovídat, co Ukrajinci budou dělat a jsou schopní nějak s nimi držet krok a držet jejich útoky a překazovat jejich útoky a prostě kazit jim plány. Jo, možná se tohleto opravdu rusům začíná dařit, ale kdo ví, jako mezi velkýma postupama Ukrajinců většinou byla dlouhá mezera nějaké stagnace nebo klidu. Nicméně, chtěl jsem mluvit o tom, že u Bachmutu v tuto chvíli denně umírá strašně moc Ukrajinců. V té válce je to teďka fakt brutální. A existují, existují tvrzení o tom, že celá tahle válka je jenom ohromnej prodělečný pro, biznis pro Evropu a pro všechny státy, které Ukrajinu podporují. Existují pohledy, které říkají, že tento biznis na Ukrajině je pro nás velmi nevýhodný, protože Ukrajina je extrémně skorumpovaná země a velké množství prostředků, které na Ukrajinu pošleme, se ztratí. A někteří lidé si myslí, že ty tanky, to palivo, ty peníze, ta munice, tak se vlastně nikdy nedostane k vojákům na frontu a z velké části se tyto věci, které posíláme na Ukrajinu, Promění v jachty, auta, domy, kurvy. Rozumíme si. Prostě a jednoduše: že se s těmito penězi, které posíláme na Ukrajinu, děje úplně to samé, co se děje s penězi na obranu v Rusku. Proč si to lidé myslí? Lidé si to myslí kvůli tomu, že předpokládají, že rozpočet, který jsme poslali Ukrajině, by měl být dostatečný na poražení Ruska, a to, že Rusko ještě není poraženo, jim připadá zvláštní. A nedokážou si vysvětlit, jak, jak je možné, že tolik peněz a tolik techniky ještě nedokázalo Rusko porazit. Je důležité říci, že tito lidé zásadně poceňují to, kolik stojí válka. Jo? Když se podíváme na to, kolik Rusové utratili za tuhletu válku, tak utratili mnohem více za tuhletu válku, než. Utrácejí běžně za obranu. Když země válčí, tak za ty akce dává ohromné množství peněz. Mnoho násobek toho, co dává na armádu, která je v míru. Takže když si srovnáte výdaje na armádu Ukrajiny v míru versus výdaje na armádu Ukrajiny ve válce, tak samozřejmě ty výdaje budou řádově výše. Tím neříkám, že na Ukrajině není korupce. Ohromná korupce na Ukrajině byla. Ohromná, na, ohromná korupce na Ukrajině pravděpodobně stále je. Podobně jako Rus, v Rusku samozřejmě. Jo. Tahle ta korupce je v obou zemích dost podobná do určité míry. Dokážu si představit, že v Rusku je korupce fakt na dost podobné míře jako na Ukrajině a obráceně. Tudíž, co nám to říká? Říká nám to to, že přestože na Ukrajině nejspíš nějaká korupce bude, tak doš, dost možná nebo... Možná téměř stoprocentně. Není možné říkat o Ukrajincích, že všechno rozkradou, protože jejich výdaje na armádu jsou teďka extrémně navýšený, oproti tomu, co je běžný. A někdo to dává třeba do porovnání s výdajem na obranu Spojených států. No tak Spojený státy, přestože mají základny po celém světě a tak dále, tak nevedou fulské válku. Jo? Kdyby Spojené státy vedly válku na úrovni, na které ji vede Ukrajina, prostě s, moc, s armádou podobně síly, jakou má Rusko, tak samozřejmě, že výdaje Spojených států na obranu by nebyly 700 miliard, ale třeba 1400 miliard, jo? prostě nebo 2000 miliard. Prostě jednoduše ten, ten výdaj na tu obranu by se z několika násobil ve chvíli, kdyby Spojené státy začaly válčit. Takže to, že Ukrajina válčí, samozřejmě, že výdaje na obranu jsou několikonásobně vyšší, a to neznamená, že se všechno rozkrade, to znamená, že válčit prostě je prostě mnohem dražší, než být v míru. To je všechno. Takže takhle. Kromě toho, proč bychom vlastně my měli pomáhat Ukrajině? Pojďme si teďka odmyslet všechny morální věci. Pojďme teďka, te, teďka ignorovat všechny takové ty pindy o statečnosti a o pomoci a o tom, kdo je v právu a tak dále. Já si osobně myslím, a myslím, že každý člověk, který vnímá situaci trošku, trošku chladněji, tak vnímá, že vítězství Ruska na Ukrajině by neznamenalo pro naše peněženky a naše stole plus. Neznamenalo by to pro náš klid žádný plus. Znamenalo by to, že Rusko dobije Ukrajinu. Že Rusko obsadí Ukrajinu, instaluje tam svůj loutkový režim, udělá z toho Bělorusko 2.0 a my bychom měli ruskou armádu na hranicích se Slovenskem. Prostě a jednoduše, Rusko by získalo větší vliv. To je všechno, co by se stalo. Není v našem zájmu, aby Rusko vyhrálo. Nebude to pro nás nikterak výhodný. Mohlo by to být pro nás výhodný v krátkodobém horizontu, protože kdyby Rusko vyhrálo na Ukrajině, tak bychom spolu obchodovali, levný plyn, všechno super. Nicméně, v podstatě to, že se tohle děje, je jenom evropské uvědomění, že Rusko není z dlouhodobého hlediska spolehlivý partner. Že Rusko je agresivní stát. Že Rusko není stát, od kterého bys chtěl pobírat prostě chtěl pobírat suroviny, protože Rusko je stát, který tyto suroviny využije opravdu ve velkém proti tobě a následně tě skrze ně bude schopno vydírat. Z toho důvodu není pro nás výhodné, aby Rusko zvítězilo na Ukrajině, jelikož se ukazuje, že není, že není spolehlivý partner a že kdybychom kdybychom nechali Rusko Ukrajinu zabrat, tak mu dáme do ruky ještě další karty. A dáme mu ještě větší sílu a dostaneme ho do ještě lepší vyjednávací pozice vůči Evropské unii. Což pro nás zkrátka není výhodný a opravdu by se nám to prodražilo. Sice bychom, jak říkám, ušetřili na levnějším plynu, ale museli bychom to následně splatit mnohonásobně výše v dalších, v dalších situacích, kdyby Rusko mohlo tento plyn využít proti nám, kdyby Rusko zvyšovalo svůj vliv v Evropě, kdybychom museli museli dělat ústupky Rusku, protože přece ho nechceme vyprovokovat a tak dále tak podobně. Z toho důvodu je pro nás výhodnější, aby zvítězila Ukrajina, než aby zvítězilo Rusko. Protože Ukrajina je stát, který když nyní zvítězí, tak je to místo, kde bude velké množství investičních příležitostí. Blíží se ekonomická krize, nebude práce, jo? Teďka je všude dost práce, všude moc peněz. Všude moc peněz, velká inflace, všechno je drahé. To se postupně překlopí do toho, že nebude práce, bude ekonomická krize, nebudou prachy. Pokud se nám podaří válku na Ukrajině ukončit v příštím roce, v době nejhlubší ekonomické krize, mohla by obnova Ukrajiny být motorem, který nastartuje ekonomiku. Ty, in, ty investice, které budou muset do Ukrajiny, ty příležitosti, pro naše i naše firmy bude něco, co by mohlo nastartovat ekonomiku, která bude za rok nebo za půl roku, spíš za rok, na dně. Bude na dně a bude potřebovat nutně nějakou možnost, nějaké místo, kde pracovat, nějaký způsob, jak se nakopnout. A Ukrajina bude to místo. Ukrajina, která vyžene Rusáky, bude to místo, kde se budou moci rozjet investice, kde se bude moci těžit levný plyn, protože je tam plyn, to je mimochodem jeden z důvodů, proč rusové zabírají jižní část Ukrajiny, protože plyn, protože nechtějí, aby Ukrajina byla dodavatel plynu Evropské unie, oni, chtějí, oni chtěli být ten hlavní dodavatel plynu pro Evropskou unii, takže plyn je jedna z velkých, jeden z velkých důvodů, proč Rusko na Ukrajině vůbec je. Ve chvíli, kdy Rusko prohraje a bude si dál lízat rány někde na svoje území a bůh ví, co se tam bude dít, tak my budeme obnovovat Ukrajinu, my budeme moci investovat do této velmi bohaté země, která byla kryplena korupcí a která byla kryplena ruským vlivem a budeme moci začelňovat tuto zemi do evropských struktur, do našeho způsobu dělání, způsobu dělání politiky a dělání obchodu. Vy sice můžete říci, že Ukrajina je skorumpovaná země a že byla extrémně skorumpovaná a že ta obnovaté země se určitě prodraží skrze korupci a že Ukrajinci zůstanou skorumpovaní a že přece není možné, aby se jen tak z ničeho nic změnili. Je ale důležité říci, že válka je daleko víc než cokoliv jiného společenský proces. Že to je vývoj společnosti. Extrémní urychlení vývoje. Jo, Během války se zrychluje vývoj nejen zbraní, ale například i polní medicíny a tak dále. Prostě. A čím větší ta válka je, tím větší ten vývoj je. Ale tento vývoj není pouze na poli zbraní. Tento vývoj je i na poli společenském. Mohli jste si všimnout, jakým způsobem se rozdělená Ukrajina sjednotila, když začala invaze. Jakým způsobem se rozhádaná Evropská unie sjednotila, když začala invaze. Tohle všechno by se dělo strašně dlouho, ale začala válka a to, co se normálně děje týden, se ve válce děje den. To, co ve válce děláš den, nebo to, co v míru děláš den, ve válce děláš hodinu. Všechno se urychlí, všechno se akceleruje. A stejně tak tato válka poslouží jako jakožto, jakožto urychlení ukrajinské proměny v zemi, kde korupce je menší problém, protože všechno, všechno co se tam děje, dává té zemi jakou, jak, jakousi. Očistu od starých pořádků a dájí šanci začít znovu. Kromě toho, to, že Evropská unie a evropské státy budou investovat v této zemi, zásadně sníží onu korupci, protože to všechno budeme chtít mít pod dohledem a pod palcem, a Ukrajina prostě bude muset plnit naše podmínky a dělat věci, které my chceme, pokud my budeme pomáhat. Jo? Takže to bude další hřebíček do rakve skorumpované Ukrajině. Prostě jednoduše, tato válka a následná obnova může Ukrajině extrémně pomoci, co se týká té korupce, toho to, to problému s korupcí a toho, proč bychom vlastně mohli pochybovat o tom, že dává smysl tam investovat. Takže asi takhle. To je to, co jsem chtěl říci. Pomáhat Ukrajině není pouze morální záležitost, je to i ekonomicky výhodné do budoucna. Je to hezky, čus.